Vy, co mě znáte, asi tušíte, že jsem si nemohla nechat ujít volby v Česku, tedy komunální, a samozřejmě jsem zamířila do svého městečka rodného Chebu. Zajímalo mě totiž, jakým způsobem se tam vyvinula politická situace, kterou sleduji více samozřejmě než 4 roky. Ale vyvinula se tam dramaticky. Z velmi oblíbeného starosty na začátku se postupně jeho vlastní vinou stal tak úplně neoblíbený, abych řekla pravdu. Ale přesto mě zajímalo, co se vlastně bude dít, protože ve hře je samozřejmě daleko více stran, daleko více lidí. Tak jsem se vydala do volební místnosti, kam jsem přišla těsně před jejím zavřením druhého volebního dne. Nakonec jsem si popovídala asi nejvíce členy volební komise. Vy jste delegovaný starostou města? Ano. To musí být čest, že jo? Co? Že to musí být čest. Já nevím. A jak na to přijde to? Je napsané. A jak se to děje, že vás deleguje starosta? No já ho dobře znám, on mě. Jo, a myslíte si, že bude znova zvolený? Jako to, starosta? To neumím hádat. A myslíte si, že dělal dobře svůj job za ty 4 roky? Podívejte se, dobře, nedobře, to dneska nemůžete říct. Větě na cizmu 12 je u nás. Tomhle, nezapte se, k tomu se nechci mět. Tak jo. Protože jsem ve volební komisi. A vy jste teda za VPMku nebo STAN, anebo jste prostě jako za jeho osobu? Já sympatizuju s TOP 09. To byste měli být spíš za koalici pro Chev, ne vlastně? No já s nima jako sympatizuju. Sympatizujete s nima, ale jste vlastně za starostu dobrá. Jo, já sympatizuju. No. Jasně, v pořádku. Takže vlastně spíš... S paní Parkanovou, to je hezká holka. Paní Parkanová je dobrá. A paní Pekarovou taky máte rád? No Pekarovou, já bych si udělal prezidentku. A máte 2 svetry už doma připravený co? Na... Jestli máte 2 svetry připravený na zimu? Paní Pekarová říká, že 2 svetry máme mít na zimu připravený. No já mám. Paní Renata, a já to budu dávat Renata, na YouTube. Já mám japonský kožich, jestli má nebude. Tak to jo, tak jste připraveni. A vy teda paní Pekarovou? Já říkám, tu by měli zavřít, potrestat, protože schvalovala teroristický čin, zavraždili mladou ženu. Ano, ano. A dceru vlastně, která nebyla politická. Jasně, vím. To je normální. No, jo. Protože tady nefunguje státní zastupitelství, tady nefunguje nic, že jo, ne. Já bych jí poslal znovu buď na ten střední východ, jo, anebo prodávat znova ty mobily, což jí šlo. Asi tak bych to poštěl, protože navíc nemá. Myslíte si, že to, jak jsou lidi naštvaný, část lidí, ne asi úplně všichni, ale řekla bych, že hodně naštvaný na vládu, že se to projeví i tady v těch komunálkách? No, jestli se to neprojeví, tak se tenhle ta zvěrstvo udrží u vlády dál. A jestli za 3 roky, tak to bude naštvaná i vy, protože jo, nebude. No, jo. Já jsem naštvaná už teď, ale... Umíte si představit, jo, kolik lidí má hypotéky, jo? Já vím, já vím. Můj synovec je má taky, měl 1,2, dneska už má 8%, jo? A to všechno přijde, ne? My Češi totiž máme nejvíc naspořeno, to nemají Němci, Francouzi, nikdo. Jo, a přes 2,5 bilionu. Takže nás to nejvíc postihne, no? No, nejvíc baráků máme, bytů a tak podobně, zahrádek. Rozumím. Takže to je to poslední, co se tady ještě nerozkladí. A myslíte si, že je nějaká jako lepší arta? Ano, vazba mezi tím, co se teďka dělá, aby se tohle, aby si pomohly banky, řekněme, exekutoři, jo, protože oni to samozřejmě banky vymáhat nebudou, to předají někdo. Hmm. No, důchodové fondy, německý, americký, podobně, tohle nemá cenu se o tom bavit. Na to doplatíte vy, vaše děti, možná i vnoučat, jo, protože tak, jak nás zadluží, se s tohle vyhrabem. Konečně my jsme zadluženi na půlce toho, co Německo, že jo. No, Francie, ta už je nad 100%, Belgie daleko, o Itálii ani nemluvím, Španělsko, jak bychom. To je ten slavný západ. Jasně. No. Takže si pokleknout před Putinem, říct mu prosím tě, odpust nám jako Bulhaři a možná to přežijeme. Protože jsme Slováni a stejně nás západ nebral nikdy. V minulosti ani... Že se vypláhnout posuny, to je strašné. Už to stačí. Ne, to stačí. Že mě to tryská. Co byste k tomu, co byste k tomu řekl? No tak já, mě už je přes 70, já si můžu dovolit vákat už taky, co chci, protože nikde mě nebude. Já myslím, že bychom se měli držet spíš toho komunálu a ne mluvit někde. Máte určitě pravdu, no. Já jenom, že jsem si všimla, že lidi hodně hlásí, hází třeba protestní hlasy teďko proti vládě, protože se na to ptám. Já jsem už několikrát.
vždycky byly takový dejony. No jo, ale situace tak špatná nikdy ještě. Ale není špatná lidi. A když jsme u toho komunálu, třeba společnost Terea, která teďko zajišťuje, která vlastně dlouhodobě zajišťuje vlastně na, z poloviny vlastně náměstem, z druhé poloviny německým partnerem, což je vlastně zvláštnost taková, kterou ne úplně všechny obce mají, a vlastně oni nakupovali za spotové ceny, aby vlastně na tom vydělávali, což by jak teoreticky neměli, z 50% města vlastněná firma. Čili i města vlastně se to dotklo, já jsem si všimla, že hodně Chebanů bylo dost naštvaných právě na Tereu, protože jim obrovsky zvedla ceny, protože neměli nasmlouvané ceny. Takže myslíte si třeba, teďko byly 4 roky, řekněme OK, v pořádku mohli dělat, oni ty vlády před touhletou jako města taky nebyly úplně OK, jo, to víme všichni. Ale tahle, ty, oni tam byli 4 roky a měli v podstatě velmi silný mandát. Jo, VPN měla většinu, starosta měl dostat biankošek v minulých volbách od lidí. Myslíte si, že tedy udělal dost vlastně pro Chebany v tomhle ohledu například? Mě, když mluvíte o těch bytech, mě vadí jedna věc. Určití zastupitelé z minula a tohle se nakoupili normálně byty od ty Tereji, jo, a teď je pronajímají. Za to dostávají velký prachy. Teďka to budou zražovat, jo. Já znám jednoho podnikatele, nebudu ho jmenovat, ten nakoupil byty a každý měsíc krádne 500 000. A můžete říct třeba zhruba z které strany, nebo aspoň, aby jsme trošku věděli? Byl to ze strany ANO, ale už tam v té straně není. A teďko dlouho vlastně už nechodil na zastupitelstva, byl to on? No, já jsem se tu neptal. Já se snažím vysvětlit. A on už tam u nás není. To je taky kandiduje za ANO. Ředitel toho. Jo, asi jiný nebo stejný. No to nevadí, já možná asi vím, teď si nejsem jistá, ale možná asi tuším, jasně. Proto jsem říkala, že ten problém není jenom na jedné straně. Ano, to je. To naprosto souhlasím. Vemte normálně na město. A ty lidi. Fakticky, aby vám pomohli, máme pomohli. Podívejte se teďka. Radnice zavřela normálně soboty, podělky, středy zavřela pro občany. Jo, jenom jim učila to. Tohle neudělala žádný. To teďko někdy to bylo, nebo? No teď to máte na dveřích napsáno. A, to jsem nevěděla. No, to máte napsáno. To byly i soudy, jo, zastupitelství. No, nechám pána. Rozumíte tomu? Tohle ty lidi naštve. A to naštvalo i lidi na pana starostu. Proč to dovolilo zastupitelstvo? Proč to dovolilo? Oni tam mají i piráty a další, kteří říkali, že chtějí otevřenou radnici. No, měli to i v koaliční smlouvě, já jsem si to studovala. Ale tohle nemáte nikde. To je jedna věc. Já jsem kdysi před starostem, jak tohle. Tak jsem říkal, pane starosta, kdy bude zastupitelstvo? Potom pomím. Začalo se normálně lepit plakáty, bude zastupitelstvo. Dřív to nebylo. A dřív to běželo všude. Šla jste do Mariány, do Frantovej, do Mariány. A všude byly normálně, když se koná zastupitelstvo. Kdo tam, co se tam bude projednávat. Za celého Mlátilíka to bylo. Ano. A to tady nebylo, až když já. Co můžete zeptat? Určitě. Tohodle. Teďka starosty. Kdo to zařídí? Mluvíte na zastupitelstvu a starosta vás uřízne, 3 minuty jste mluvil, konec. Já jsem to a viděla, druhý no, proto... nechá mluvit normálně bez toho, tam nechá mluvit. Tak já to jsem, já jsem mu to řekl, to se mi na tobě nelíbí, starosta. Já jsem mu to taky říkala, bez. No. Vy jste tam chodila, jste mě viděla, vždycky seděl. Já jsem jsem sledovala, já žiju v Anglii, tak já sleduju online. A přitom tam nechá jednu paní mluvit vodičov s vodičem? Záleží, když mluví to, co chce pan starosta slyšet, tak ji nechá mluvit, jsem pochopila. No. Takže já vlastně zároveň i vy vlastně jeho příznivec, který jste delegovaný tady vlastně za ním, tak a jak to vlastně, co on vám na to řekl, když jste ho na to upozornil, jestli by to mohl dělat? Já jsem vždycky chtěl vždycky, aby mi to dal písemně, že nemám žádný internety, žádný tyhle cty, jo, a co je psáno, to je dáno. Jasně. No, bohužel přicházíme do takové doby, no. Já jsem pracoval celý rok, celý leta jsem pracoval na dráze.
Tam, když se něco proti předpisu hnulo, tak jste dostal všeobecný rozkaz. Jo. Já byl na to zvyklý. Jo. Teďka je doba těch tohohle, jo. Ale co je psáno, to je dáno. To je vaše práce. Proč se koukáte tady na to, když ty Anglii, to je hrůza. Anglii se vyčepí. Anglii teď teprve skončil smutek za královnu, tak jsem se chvíli nevyjadřovala k politice, ale věřte, že jsem nadšená z nové britské premiérky v uvozovkách, takže já k tomu ani nebudu komentovat. Ona nás taky zadlužila, prostě 200 až 200 miliard liber si chtějí půjčit, zastropovali ceny energií, přitom Británie ani není závislá na ruském plynu. Tam jsou zase jiný problémy. Británie má specifické problémy, ale jako občas si říkám, víte co, on ten západ, lidi pořád koukají jako na západ a jako jak je to super tady. Za prvý jsem zjistila, že ono to je plus minus něco lepší tady, něco tam, nebo to tak napůl vyjde. A politiky mají idioty, všude je tam garantuju. Ano, ano, takže já opravdu neupřednostňuji. Paní redaktorka, já říkám, já jsem prodělal normálně druhou světovou válku, já jsem 36. ročník. Jasně, no tak a proto vám nevadí ty svetříky a tak to vydržíte, to je jasný. Socializmus tváří, socializmus bez lidský tváří a furt je to mluví. A zatím nežebráme, zatím máme co jíst. No a to je otázka právě do budoucna. To je otázka do budoucna, no až to nebude, tak lidi budou do ulic a řeknou dost. No teď už zase chtějí jít ve středu a myslíte si mimochodem na té demonstraci, že tam byly fakt jako jenom proruský lidé, nebo proruští šváby, nebo ne, jak se ošklivě říká, ale, nebo že tam byly prostě... Podívejte se, proruský, zavázalo se Rusko, že bude dodávat, tak má dodávat. Uh-huh. A ne tady normálně toho normálně vydírat lidi, že s těma není, nejsou. Ne, tamhle se podělali se dvě turbíny Siemensu, ty šli do... Ale na cizil se vykašle. Počkej, no. Tak někdo mluvit, a kdyby byl problém skutečný a chtěli Němci něco řešit, tak mají natlakovaný Nord Stream 2 a vůbec nic, tady je to prostě útok na celou Evropu. Jo, a to mají nás anglosasové s prominutím, jo? Budeme skáčet a vezmeme nuše. Jo, ať je to Ří 6, nebo Amerika prostě. Vy na tom nakonec nejvíc vydělávají, tamhle točej, či myslíte, když se dá udělat rozbor toho kapalního plynu do Prčic, on je z Ruska, že jo? Dneska... Hele, nech to no, bejte, z Ruska bys hobno, někdo ti něco řekne. No, teď jo. Hele, já, držme se svý politiky, no, tady chebský, komunální politiky, ano. Jo, a ono to nějak dopadne. No, co byste možná asi teďko, co myslíte, že po volbách, ať už vyhraje kdokoliv, by občané měli hledat, dělat? Asi víc si hlídat, jakýkoliv politici tam budou asi hlídat si je pravidelně, že jo, víc chtít od nich něco. Co by měli teď chtít lidé se, od nich? Já v tom vidím hodně úředníků a vidím normálně nakupování těch bytů. To není jenom v Chebu, to máte po Praze všude. Já vím, no. No, to máte, jdete po Praze a máte prázdný byty. A proč jsou prázdný? Protože ty nájemníci... Že ve Švýcarsku je 40 tisíc. Nechme mluvit, nebo to co? Já vás klidně nechám všechny mluvit. A všichni si drží svůj flek. A kdo to dovolí? Kdo to dovolí, tu hamižnost? No. Myslíte, že my lidi, že to taky dovolíme? Jakože že my to dovolujeme jim vlastně? Já to vlastně nedovolím, ale někdo každý se na mě vykašle. Co můžeme my dělat jako lidi? Jako nepřemýšleli jste o tom? Jako nemůžeme jako demonstrace, revoluce, sice hezký, ale... aby to kontrolovali. Jasně. A aby zvýšili daně. Chcete zvýšit daně? Na tohle, ať to zvýší daně. Mm-hmm. Buď to snížíš, ten nájem, anebo to. No, jako zvýšit daně z nemovitosti, myslíte asi? No, daně z nemovitosti jste myslel. Teď jsme mluvili o bývalým starostovi Vanouškovi. Jo? No. Jak měl, co měl. Aha. Jo? Potom, vemte jednu věc. Na co normálně plevný potřebuje být senátorem? Prachy. Ještě tady kandiduje. Hamižnost. No, tohle se všimnu. No. Jasně, no. No. Podívejte se ten případ toho. To chcete ukončit, protože my budeme... Já si zrovna říkám, my jsme se rozpovídali.